měl štěstí. Ačkoliv, kdo ví, co by pro tebe bylo lepší. Půjdem se podívat, co za tvou hlavu dá Sidorovič. Co to máš? Tělo. Z nákladňáku smrti. Má značku. Víš, jak to chodí? Nehonám. Tenhle žije. Blbost. To není možný. Ať mě zóna sežere, jestli lžu. Jel jsem. Myslím, že za tohle bych mohl dát... Hele, označenej, zachránil jsem ti život a nebudu předstírat, že jsem to udělal, abych si udělal očko u někoho nahoře. Uděláš pro mě nějakou práci a budem vyrovnaný. Kromě toho, když budeš makat, třeba si na něco vzpomeneš. Já ti zkusím něco zjistit. Je mi fuk, proč chceš najít toho střelce. Starám se o svý. A pokud ho chceš zabít, tak k tomu asi máš důvod. Proč tam stojíš? Pojď blíž, já nekoušu. Můžeš si vybrat. Buď ti řeknu základy jako ostatním nováčkům, nebo ti můžu rovnou dát úkol hodnej zkušenýho stalkera. Vyber si. Mám pro tebe kšeft, označený. Musíš najít stalkera jménem Šikula. Nesl u sebe důležité informace. Zmizel někde poblíž mostu. Najdi ho živého nebo mrtvého, to je mi fuk. Hlavně chci jeho flashdisk. Stav se v táboře u Wolfa a poptej se u něho. Určitě bude vědět, kde Šikulu najdeš. Žrádlo má větší cenu než tenhle šmejt. No tak, dobrej lov, stalker. Подходи, пообщаемся.
Chlapi, někoho k vám posílám. Tak pacha, pokud to bude třeba, můžete zapotit. Co to je za hovadinu? Mohla jako potichu to mám asi, lebo ma vůbec není počuť. Thank you.
Данил, там придурок какой-то внизу шляется, шугнем? Отставить. Не хрен на мелочь боезапас тратить. Но пусть живет. Sklidni, chlape. Poslouchej, dám ti malou nalejvárnu. Я маслину поймал! Ай, твою... Вали, вали его! Крачек, пацаны!
brácho. Nezapomenu ti to. Označenej. Promýšlel jsem si to a můžu ti něco nabídnout. No, něco jsem o tom střelci zjistil. Za prvý, fakt existuje. Prej našel cestu na sever zóny, na nedotčený pole. Úplnou pokladnici. No, takže dohoda je taková. Pomůžu ti ho najít, ale nebude to zadarmo. Budeš si to muset odmakat. Na druhou stranu vyděláme na tom oba. Ty seženeš toho střelce a zjistíš, co se s tebou stalo. A já najdu, no, chci říct, že mi z toho taky něco káple. Jdeš do toho? Pár dalšíma překupníkama chystáme malou sviňárničku. Chceme se dostat severně do středu zóny, ale něco nebo někdo nám blokuje cestu. Čert ví, jak se tam dostal ten tvůj střelec. Je tam něco, co ti uvaří mozek. Jasný fakt, ale chlapi, kteří sundali ten vrtulník, sledovali armádu. Vojáčci nejspíš něco našli v budově institutu a nejspíš je to důležitý.
Všechno, co armáda našla, uložili v druhém patře a docela ostře to hlídají. To si asi dovedeš představit. My to ale potřebujeme. Až budeš mít kufřík, nenos ho sem, jdi s ním k barmanovi. Vede stalkerský bar jménem Ustoradu. Nahraju ti souřadnice. Jasný. Budeš muset jít na sever přes smetiště. Pak zahni na západ. Po pár kilometrech se dostaneš k výzkumnému institutu Agroprom. A dávej si bacha, na smetišti je spousta záření. Radím ti, kup si pár antiradů, nebo aspoň vodku. Hodně štěstí. To není špatný. Hezký kousky. To není špatný. Hezký kousky. Aj, stav se, až budeš mít víc. Proč mi sem ty krámy taháš? Ty žrádlo má větší cenu než tenhle šmejt. No tak, dobrý lov, stalkere. Оружие убрал. Aj, stav se, až budeš mít víc. To není špatný. Hezký kousky. To není špatný. Hezký kousky. Hodnej kluk. Dneska si mě potěšil. No, nadejchej se a pojď dovnitř. Yeah.
Вот тебе! Скопытный гад! Прикурить, я войду. Огонь! Прикрывай, я пошел! Где же ты засел? Где?
Pak jsem to neřekl jasně, potřebuju pořádný zboží. Není špatný. Hodnej kluk. Dneska si mě potěšil. No tak, dobrý lov, stalkere.
оружие убрал.
Кинь бабло или бошку отстрелим! Да нет у меня ни... денег, ни артефактов! Это бандиты! Помоги! Я попал в него! Спасибо, друг. Я твой должник. Lidi, tady velitel party Neutral. Vyhnali jsme bandity z vozového parku, ale nejspíš ho zkusí získat zpátky. Je nás málo, takže jestli můžete pomoct, máme tady pro vás volný místo. Thank you.
за поход в зону с целью охоты на монстров и поиска артефактов. Сбор всех желающих любителей этого... Кусок бы мяса такой здоровый, чтоб прям свертела. Скворчащий, сочный. Выручайте! Кто-нибудь! Thank you.
jsme je všechny. Dejte si pan Láčky, stálka jde pod sem, pokecáme. Не тот. Неужто завязывать пора? Позбивались тут в стаи. Ну точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться. Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Кина американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок, пока кишки по веткам не разбросает. И что же оно за выжигатель такой? Правду о нем говорят? Или брешут? Эй, мужик, помоги мне! Военные собираются перебить группу Крота! Нам нужна помощь! Thank you.
Зажмем! Kteří jsem tady, pomozte mi! Zachránil jsme život. Vojáci se vždycky snaží dokončit misi. Musíme vypadnout, než přiletí další jednotka. Tak pojď, ukážu ti cestu. Thank you.
Tady je klid, takže tady můžeme počkat, až nájezd skončí. Šedivák mi řekl, co hledáš. Je to v podzemí, někde tady, ale nevím, kde přesně. Dej si bacha a hodně štěstí. Thank you.
ты, в